downstairs. Stanice Praha hlavní nádraží a rychlí vyšší kvalitu číslo 888 Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Jihlavičovice. Hlavní příjezd 15.4 linky přijel první nástupiště v severní část služební na 9. kolej. Vlak dál pokračuje ve směru Praha Smíchov, pravidelný oblast 28. koleji. Pravidelný odjezd 15:13. Upozorňujeme cestující, že vlak je veden mimo stanice Praha Vysočany Lysá nad Labem. Vlak zastaví mimořádně ve stanici Praha Liboj. Rychlí číslo 1142 Svatopluk Čech, linky R21 společnosti České dráhy ze směru Praha Vašovice. Pravidelný příjezd The international train RJ number 1047 of Regiojet Company to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, and Slova, Hlavní stanice, is approaching platform 4, scheduled departure at 3:24. Just like that.
Stanoviště autobusů se nachází v úrovni nástupišť před staniční budovou. Pro přístup na stanoviště sledujte piktogram autobusu. Žádáme cestující 5531 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Mělník. Pravidelný příjezd 15:12, přijel k 7. nástupišti, jižní část, služebně na 30. kolej. Vlak dál pokračuje ve směru Praha-Vršovice, pravidelný odraz 15:12. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 8848, prvním vstupiště, jižní část, služebně z 21. koleje. Pravidelný odraz 15:25. Dovolujeme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express směr Praha letiště. Nejbližší spoj ve směru Praha letiště má pravidelný odjezd v 15:30. Stanoviště autobusů se nachází v úrovni nástupu. International train RJ number 1047 of Aerojet Company to Pardubice, hlavní nádraží, Pravidelný odjezd 15:25. Rychlík číslo 1142 Svatopluk Čech, linky R21 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Turnov odjede od 7. nástupiště v severní část služebně ze 32. koleje. Pravidelný odjezd 15:25. Thank you.